Pondělí nebývá můj oblíbený den. Nový týden, hromada práce a zkrátka člověk nic nestíhá. Tak jak si ten den zpříjemnit? Tak jsem trochu pogooglil, abych si ho zpříjemnil. A víte třeba, že před 58 lety pondělí byla vyrobena první sklenice Nutelly? No to mi moc náladu nezvedlo, ale zajímavý to je. Nebo si prý mám ráno přivstat a sepsat si do diáře, co mě tento týden všechno čeká. No jakmile jsem začal, tak jsem raději zase rychle skončil, protože mě to dostávalo do deprese a zjistil jsem, že pro krásné pondělí potřebuju jediné. 90 hodin. Odpůrci Denuva budou muset tuhle protipirátskou ochranu zkousnout u dalších her. Využijí tituly Gotham Knights, Sonic Frontiers a Valkyrie Elysium. Informace vyplývají z aktualizace produktových stránek na Steamu, které provedly společnosti Warner Bros., Sega a Square Enix. Na Denuvon někteří poukazují jako na protipirátskou ochranu, která negativně ovlivňuje výkon her na počítačích. Dle různých analýz má více využívat procesor. V posledních letech se stalo běžné, že po nějaké době je Denuvo ze hry odstraněno prostřednictvím patche. Tak uvidíme, jak tomu bude tentokrát. Pokud patříte mezi fanoušky studia Arkane, nejspíš jste nikdy moc nepochybovali o tom, že se série Dishonored a loňská akce Deathloop odehrávají ve stejném světě. Nyní kreativní ředitel Dinga Bakaba potvrdil, že Deathloop představuje jednu z budoucností světa Dishonored. Následně se to stalo ještě oficiálnějším zásluhou Instagramu, kde společnost Bethesda při příležitosti oslav 10. narozenin série Dishonored celou věc znovu potvrdila a přihodila kresbu, na níž vidíme Colta a jeho oponentku Julianu v pózách připomínající hrdiny Dishonored 2. Aktualizace Golden Loop může dokonce pomoci hráčům snadno poznat spojitosti se sérií Dishonored na více místech. Jednou z méně probíraných novinek jsou totiž animace, které se spustí, když se na chvíli přestanete hýbat. Colt si tak ku příkladu začne pohrávat s jakoukoliv zbraní, kterou má zrovna v ruce. A Bakaba prozradil, že díky tomu je možné bez potíží spatřit logo Dunwall Tower na boku legendární brokovnice Heritage Gun. Také nás ujistil, že všechny spojitosti mají dávat smysl a že jakmile hráči ví, co hledat, mohou odhalit všechny. Od loňského roku jsme svědky mnoha odkladů. Není divu, že fanoušci jsou jak na jehlách a obávají se, aby zrovna jejich očekávaná hra nebyla odložena. Dnes máme dobrou zprávu pro ty, co čekají na God of War, Ragnarok a New Tales from the Borderlands. Obě hry jsou ve stádiu Gold, to znamená, že jsou po vývojové stránce hotové. Teď už jen probíhají práce na optimalizaci, opravě chyb a tak dále. Mezitím se lisují verze na Blu-ray disky. Nový díl God of War tak skutečně vyjde už 9. listopadu s českými titulky na PlayStation 5 i 4. New Tales from the Borderlands se dočkáme dokonce už 21. října pro PC a všechny konzole. Silent Hill je série, na jejíž pokračování čekáme už dlouho. Poslední hra byla vydaná v roce 2012 a od zrušeného projektu s legendárním demem PT jsme další titul neviděli. Série má být však údajně obnovena spolu s připravovaným filmem. To nyní ve francouzském rozhovoru pro Mac tvrdí i jeho režisér Christopher Gant, který prozradil, že je aktuálně ve vývoji několik her ze Silent Hill světa. Moc toho bohužel nevíme, ale vypadá to, že Konami na svou značku ještě nezanevřelo. Zdá se také, že jednou z her bude právě Silent Hill 2 remake, o kterém se spekuluje už nějakou dobu. Gant v rozhovoru zároveň prozradil, že pracuje s Konami, a ne s Kojimou. Nejsme si jisti, zda s ním pouze nepracuje přímo, nebo to znamená, že se na nových hrách Kojima nepodílí vůbec. Stejně tak je zajímavé, že na hrách údajně pracuje několik týmů. Znamená to tedy nejspíše, že Konami nemá v plánu pouze několik her, ale také na nich pracuje paralelně. Je však možné, že jedna z nich může být pouze malý mobilní titul, nebo krátký spin-off, který má podpořit hlavní hru. A teď malé okénko pro dnešního sponzora epizody, kterým je vysoce odolný externí disk od SanDisku. Pro studenty, manažery, projektanty, ale i pro všechny ostatní. Vaše důležité projekty, fotky, videa nebo třeba uložené pozice z her budou na tomto disku v naprostém bezpečí. Snadno přenosný, odolný vůči pádům a vodě s rychlými přenosy. To je malý výčet toho, co vám tento disk může nabídnout. Více o SanDisk Extreme Portable V2 odkazu. Společnost Valve před pár dny s radostí oznámila, že si všichni mohou pořídit Steam Deck i s dokem bez rezervace. Současně upozornila, že se tento stav může v budoucnu změnit. No nic, u této slavnostní příležitosti zveřejnila nové video propagující populární handheld. Na displeji ale bylo něco, co tam být nemělo. Tím něco je emulátor pro spuštění her z Nintendo Switch,
jménem Yuzu. Ve Valve si chybu rychle uvědomili a video odstranili. Nová verze videa ikonku emulátoru nahradila ikonkou Portálu 2. Na internetu ale důkazy zůstaly, třeba od Kotaku. Emulátory jsou legální, ale určitě Valve nechce světu říct, že jedním z důvodů, proč bychom si měli koupit Steam Deck, tak jsou emulátory. I když přenosné zařízení je hodně chváleno jako otevřená platforma, na níž lze spouštět emulátory z jiných konzolí. To ale nic nemění na tom, že v oficiální reklamě a videu by to být nemělo. Známe nejlepší hry střední a východní Evropy. V letošní nominaci Central and Eastern European Game Award bylo několik domácích her, včetně Happy Game v kategorii nejlepší hra a vizuál. Svoboda 1945, Liberation za příběh, Arma Reforger za technologie, slovenské Path of Evil v mobilním segmentu a Artformer Ancient Stories jako skrytý klenot. A právě poslední jmenovaná hra svou kategorii vyhrála. Soupeřila s Ice in the Dark, Fix Fox a Golf Club Wasteland. Artformer Ancient Stories je příběhová filmová plošinovka z prvky RPG zaměřující se na 4 historické kapitoly. Každá s jedinečným hrdinou, různou hratelností a originálním uměleckým stylem. Výsledky dalších kategorií najdete v článku u nás na webu. A to je z novinek za uplynulých 90 hodin vše nejdůležitější. Za 90 hodin se na vás těší Gelu. Zatím, ahoj!